Ve Velkých Hošticích byl uveden do provozu další dokončený projekt. My jsme zakoupili lesíky dva a zjistili jsme, že jsou v došalostném stavu, tak jsme se rozhodli, že to zkulturníme. Takže v tom jednom, tom prvním, jsme udělali prostě takovou naučnou stezku s informačními cedulemi o tom, co tady v Hošticích máme za floru a faunu, tak abychom trošku vzdělali ne naše místní občany, ale především děti, aby prostě viděli a dozvěděli si, co je tady u nás nového z přírody. No a součástí toho jsme uvažovali, abychom to trošku zpestřili, tak jsme ještě vymysleli, že bychom tu udělali takové lanové centrum. Starosta obce přivítal všechny zúčastněné a krátce pohovořil o tom, jak lesopark obsahující naučnou stezku i lanové centrum vznikal a jak probíhala jeho cesta od návrhu až k současné podobě. Následovalo společné slavnostní přestřižení pásky. Jsme to slavnostně otevřeli za přítomnosti spousty lidí a především dětí, které už prostě se nemohly dočkat, aby mohli tam to centrum, hlavně to lanové centrum vyzkoušet. Takže byla takřka rvačka, kdo tam půjde první, ale pak se tam všichni dostali, kteří měli zájem. Takže jsem rád, že to pro ty děcka bude zase něco nového, něco pěkného, co budou moci využívat. Je to pro děti od 6 do 18 let a je to na vlastní nebezpečí. Upozornění velkými cedulemi, že by to mělo být na vlastní nebezpečí a za přítomnosti eventuálně rodičů. No důležité je, že se obec stará i o tu nejmladší generaci, takže se stará o ty děti a dělá to pro ně, takže to je to skvělé na tom. To je opravdu krásné a doufám, že se nějak proslavíme tady v okrese Opava. Když tady budu mít vnučky, tak určitě se půjdem podívat tady na to centrum a mají tady volné, auta tady nesou, je to v pohodě. Součástí lesoparku je i informační tabule, díky které mohou zájemci čerpat informace o obci a okolí v různých oblastech zájmů. Obojí bylo dost drahé, jenom ta naučná stezka s těmi informačními cedulami stála 800 tisíc po vysoutěžení, 810 tisíc. No a to lanové centrum 1 400 000. No takže 2 200 000 se nám na to nechtělo dávat ze svého, tak jsme požádali o dotace a naštěstí jsme dotace ve vyšší asi 90% získali. No já myslím, že to je určitě dobrá věc pro občany, že se toto realizuje v obci, že se umožňuje takovýto soužití i vlastně vybití se občanů a dětí na atrakcích a ať už je to přírodě blízké, že už je to nějaký lesopark s naučnou stezkou nebo nějaké průlezačky právě pro děti. Myslím si, že to je jen dobře, že se toto realizuje. Je to všechno ze státního zemědělského intervenčního fondu. Státní zemědělský intervenční fond se sídlem pobočky v Opavě, kde jsem podepisoval dohodu o získání dotací. Děti neváhaly ani chvilku a hned se vrhly na lanové centrum, aby si vyzkoušeli připravené dráhy. Toto nezrovna levné dílo nějak ušetřili, tak jsme tam nainstalovali kamery, které prostě fungují a snímají ze 4 míst utajených celkem, ze 4 míst celé to lanové centrum, abychom předešli případným prostě lidem, kteří by to chtěli poničit. Občané obce tuto novou možnost využívání svého volného času pro děti vítají s nadšením. Samozřejmě, že tady toto všecko podléhalo schválení zastupitelů a můžu říct, že my jsme to projekt měli připraveno, ovšem pokud bychom nezískali ty dotace, tak bychom do toho nešli. Zastupitelé se rozhodli, že když získáme dotace, tak do toho půjdeme, protože zase nejsme tak bohatá obec, abychom 2 200 000 vynaložili víceméně na takovou nadstavbu pro děti a pro občany. Bych chtěl poděkovat všem, kteří se zasloužili o to, jak projekčním firmám, tak i těm, kteří zhotovili celé to dílo firmě pana Sentenského, který dělal tu naučnou stezku s informačními cedulemi a potom firmě akciové společnosti Uni Park z Brna, kteří nám to lanové centrum vybudovali. I všem spolupracovníkům, kteří se na tom podíleli, bych chtěl poděkovat a mám rád, že se to podařilo. Z Velkých Hoštic Radana Doležilová.